Čauky, já vás vítám u svého dalšího videa. V dnešním videu se dozvíte všechno, co byste měli vědět předtím, než si budete aplikovat svoji skincare rutinu. Jednoduše tady s vámi projedu všechny základy, co byste měli vědět. Nebudu to tady obkecávat a jdeme rovno na to. Začneme úplnýma základama a to je to, co byste měli dělat fakt úplně všichni. Za prvé, měj svůj vlastní ručníček na obličej. Hrozně moc lidí, až se divím, jaký velký množství, používá stejný ručník, který mají na tělo nebo na ruce, na svůj pleť. A není to tak úplně fajn, protože představte si, co všechno si přece jenom do toho ručníku utíráte. Zároveň se může stát, že ne vždy se dobře třeba umyjete, zůstane na vás nějaká bakterie, tu utřete do toho ručníku, a to si potom otřete do obličeje. Zároveň ten ručníček by se měl měnit jednou za týden. Za druhý, měňte si jednou za týden povlak na polštář. Opět, úplně to stejné jako u toho ručníku. V tom povlaku zůstávají občas bakterie, které na pleti máme a my se to potom prostě otíráme o obličej dál a dál. Za třetí, a nikdy by mě nenapadlo, že tohle to budu říkat, každopádně před každým aplikováním svojí skincare rutiny si myjte ruce. Hodně lidí si totiž třeba řekne, že když si jdou čistit pleť, že no dobrý, tak ty ruce se mi vyčistí spolu s tou pletí, tím čistícím gelem. Není tomu tak. Prostě si umyj ty ruce. Dále se přesuneme na nějaký pojmy, které se ve skincare často užívají a hodně lidí neví, co to znamená. Aktivum. Aktivum je složka ve složení skincare produktu. Vlastně když máte na každý zadní straně toho produktu to složení, tak každý ten název v tom složení je nějakým způsobem aktivum. A my potřebujeme ty aktiva vybrat přesně tak, aby prostě pomáhali s tím vaším problémem s pletí. Keratin. Keratin je prostě ve zkratce taková bílkovina vlasů a pleti. Volné radikály. Jsou to vlastně chemicky reaktivní prvky, které můžou negativně ovlivnit vaši pleť. Hodně často právě slýcháte, že vyhněte se volným radikálům, nebo pomáhá to proti volným radikálům, tak teď už víte, proti čemu to pomáhá. Komedony. To jsou ve zkratce černé tečky. Nic jiného vědět nepotřebujete. pH. pH je nějaká kyselost pleti, která by se měla udržovat, aby se na pleti netvořily nečistoty anebo infekce. Kožní bariéra. Kožní bariéra je vlastně takový ochranný film naší pleti, který nás chrání před poškozením. Takže bychom se o ní měli správně pečovat. Kolagen. Kolagen je vlastně takový základní stavební kámen pleti a díky němu máme vlastně tu naši pleť takovou pružnou, krásnou a bez vrásek. Postupem věku se ale z naší pleti ztrácí a to můžete vidět třeba na starších lidech, že už mají vrásky a že ta jejich pleť prostě už není tak pružná. Zároveň kolagen, který z pleti ztratím, tak už ho tam nikdy nedám zpátky. Jediné, co s tím můžeme dělat, je si kolagen udržovat. Double cleanse. Double cleanse je vlastně takové dvoufázové odličování a čištění pleti. Jde o to, že si tu pleť vyčistíte a odličíte zároveň dvěma produkty. Nejideálněji nějakým odličovacím olejem nebo odličovacím balzámem a poté čistícím gelem nebo pěnou. A proč ne třeba micelární vodou? Jednoduše, micelární voda totiž nedokáže tak dobře rozpouštět silikony z make-upu, jako to dokáže právě ten odličovací balzám nebo olej. Exfoliace. Exfoliaci vy můžete znát pod trochu jiným názvem a to je peeling. Tento proces má zapříčinit odstranění odumřelých kožních buněk z vaší pleti. A proč bychom exfoliaci měli dělat? Zlepší se nám totiž textura pleti, naše produkty budou lépe fungovat a právě hodně pomáhá proti akné a proti černým tečkám. Zároveň ale existují dva typy exfoliace. Mechanická a chemická. Vy nejspíše znáte tu mechanickou, což je, že máte takové částečky v nějakém produktu a to vy si tak jako otíráte o obličej, nebo jak to mám nazvat. Jenže tahle metoda není úplně správná. Vy si vlastně těmi částečky tu pleť brousíte, což není úplně fajn, protože díky tomu vy si zaděláváte na mikroskopické poranění. A z mikroskopických poranění se vám tvoří ještě horší akné, nebo černé tečky, nebo se vám zvětšují pory. Radši bych teda volila tu druhou metodu a to je chemická. Co se teda té chemické metody týče, ta ba naopak tu pleť čistí do hloubky. To mechanická nedělá. Zároveň jsou to produkty, které se prostě jenom na pleť nanesou a nic extra se s nimi nedělá. Nejideálněji se exfoliace používá v čistícím gelu anebo v maskách. SPF. SPF je druhý nejdůležitější krok ve vaší skincare rutině, protože vás chrání před UV zářením anebo slunečním zářením. Abych vám to tady vysvětlila, nejhorší vliv nebo nejhorší věc, která kazí naší pleť, je UV záření nebo sluneční záření. Takže všechny tady světla, co nám je svítí, telefon, co nám je svítí, sluníčko zvenku, co nám je svítí, všechno to ovlivňuje moji pleť. A já ji před těmito vlivy musím chránit. Zároveň vy už tak nějak víte, co SPF je, protože si ho na sebe nanášíte hlavně v létě. A ano, mluvím o opalováku. SPF je vlastně takové synonymum pro slovo opalovák, až na to, že SPF je trošičku více tvořeno na to, aby se dávalo na pleť. Jinak v tom vlastně téměř žádný rozdíl není.
Co se nějakého ochranného filtru týče, tak v létě se doporučuje 50 a v zimě stačí 30. Teď už znáte tady všechny pojmy, co musíte do začátku znát, a teď se podíváme na váš typ pleti. Skincare rutina, jak my totiž víme, slouží hlavně k tomu, aby bojovala s našima problémama s pletí a zároveň tak nějak pečovala o ten náš typ pleti. A naše skincare nebude dobře fungovat, pokud neznáme svůj typ pleti. Já vám tady z fleku nemůžu říct, jaký typ pleti máte vy za vaší obrazovkou, ale můžu vás tak nějak navést k tomu, abyste na to přišli. Ty nejzákladnější typy jsou suchá pleť, citlivá pleť, mastná pleť, smíšená pleť anebo normální pleť. Co se mastné pleti týče, to je vlastně pleť, na které se vytváří trošičku větší množství mazu, než by se normálně mělo. Takže se hrozně často třeba leskne, anebo když se na tu pleť šáhnete, tak cítíte takovou mazlavinu, nebo jak to mám říct. Zároveň je více náchylná na akné nebo tvorbu černých teček. Suchá pleť. U suché pleti většinou cítíte takový pocit stažení a je taková nepříjemná na dotek. Často může i svědit, můžete mít čupinky pod očima, anebo se může loupat. U citlivé pleti, myslím si, že je to celkem jasný, ta pleť je citlivá téměř na vše. Hodně produktů jí nesedne, anebo se po těch produktech začervená, nebo začne pálit a tak dále, tak dále. Normální typ pleti. Normální pleť si myslím, že by chtěl mít každý, protože ta neřeší většinou žádný problém s pletí. Není ani citlivá, ani suchá, ani mastná, ani nemá třeba akné a většinou neřeší prostě žádný ten větší problém s pletí. Občas se může stát, že se objeví nějaké černé tečky nebo malinko rozšířené pory, ale to je vše. A poslední typ, co tady máme, je pleť smíšená. Smíšená pleť, jak už sám o sobě název vypovídá, je směsice úplně všeho. Může to být například tak, že máte úplně mastnou té zónu, na které se nachází černé tečky a třeba na čele se vám nachází akné, a naopak tváře máte úplně suché. Více já už vám tak nějak k tomu typu pleti nemůžu poradit, musíte si spíš tak sami prohlídnout, s čím se potýkáte, co k vám tak nějak nejvíc pasuje, a musíte si na toho přijít sami. Další věc, na kterou se mě hrozně moc lidí ptá, je, jak po sobě vrstvit skincare rutinu. Já vám tady můžu předat nějakou předlohu, ze které vy můžete vycházet. Zároveň podle toho, jaký máte typ pleti, tak se ta rutina trošičku mění. Můžu vám i doporučit, co bych třeba být vámi, pokud máte nějaký daný typ pleti nedělala, anebo naopak dělala, ale opět musíte si to zase poskládat tak nějak sami. Jak už jsem říkala, skincare rutina by se teda měla vyvíjet podle problému, který se svojí pletí řešíte. Takže logicky, pokud máte masnou pleť, tak si nebudete dávat produkty na suchou a tak dále a tak dále. Rutina se dělí na dvě části, ranní a večerní. Co se té ranní týče, ta je stvořena na to, aby tu naši pleť chránila po dobu toho celého dne. Takže k tomu musíme přizpůsobit i ty produkty, které se v ní nachází. Večerní je ba naopak na to, aby do té pleti dala všechno, co jí za celý ten den chybělo, anebo naopak, co jí prostě celkově chybí. Jdeme se tedy podívat, jak by dané rutiny měly vypadat. Ranní rutina by měla začít nějakým čištěním pleti. Pokud máte suší pleť nebo citlivější pleť, stačí vám pouze opláchnout vodou. Pokud máte pleť mastnou, tak doporučuji použít čistící gel. Následně by měl pokračovat nějaké sérum, hodně lidí používá séra s kyselinou hyaluronovou anebo s vitamínem C. Poté by měl následovat krém, ale ten by měl být s nějakou lehčí texturou, který se krásně vsákne do pleti. Ale je tu jedna výjimka. Pokud máte mastnou pleť, můžete tento krok přeskočit, protože byste toho měli na té pleti prostě hodně. A jako poslední by mělo být již zmiňované SPF. To prostě to musí mít všechny skincare rutiny, OK? Co se večerní skincare rutiny týče, ta by měla opět začít čištěním. Tady se doporučuje hlavně to double cleanse. Takže si nejdřív pleť odličíte nějakým odličovacím olejem nebo balzámem a poté vyčistíte čistícím gelem nebo pěnou. Dále by mělo pokračovat tonikum. Tady je na vás, jak je zvolíte, ale pokud máte suchou nebo citlivou pleť, tak trošičku opatrně s tímto krokem, popřípadě pokud máte fakt vysušenou nebo fakt citlivou pleť, tak bych to možná i vynechala. Následně opět nějaké sérum, to by mělo obsahovat nějaké aktiva, které pomáhají tomu našemu problému s pletí. A v neposlední řadě krém, který by měl být nějaký výživnější, hutnější a takový, který to krásně všechno uzamkne. Tohle bylo vyčerpávající, každopádně už jsme u konce dnešního videa. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, můžete toto video i okomentovat, anebo mi dát subscribe. Nezapomeňte mě i sledovat na mých dalších sociálních sítích, jako jsou Instagram nebo TikTok, a já už se na vás budu těšit příště. Ahoj!